Melichar. Výborně. Adam Černoch. A Tomáš. Dobře, Luko, dobře, hodně, pojedou holky zvlášť a kluci, jo? Takže nejdřív pojedou holky. Zematez! Pojď, Paťo, pojď, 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 pojď! Pojď, Paťa, pojď, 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 ještě, ještě, pojď, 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 pojď! Dobře, dobře, výborně! Výborně, Kubis! Jeden, jeden, jeden! Pěkně, pěkně! Velikým nástupem, krásně, jednoté. Krásně, na druhém místě letí. Ema Žeravíková, to ještě má na toto rovnat. Gratuluje. Tak to bude boj! Ještě je to tečko, ještě. Výborně. 39. Dělám troštrabat. Dobře, jako tak. Výborně. To už asi nesmí. Já jsem mu to říkal, a říkal, že ne. Dávej, dávej, pojď! Hanco! Honzi, jeď! Drž si to, drž si to! Jeď, jeď, jeď! A první holku s 87. A 27. je v cíli z Lára Kepertová. Fotografie, Sakalin, Šupky. Tak, fotografie, fotografie. Dostal z medaily a ty pláče. Thank you.
A zatleskáme. Paruška s Tomášem, Šádok s Sofuškou. Tak a přes... Vypadají, no. Já tak, máme je, tak cítíme a děkujeme, propouštíme, určitě. Matěj, za Petra Antonu, Kupka Martin, Vašek Adam, Jan Igras, Tobias, Tomáš Melichar, Tomáš Jan a Petr Kuba. Kubo. Tak, a chtěl bych ještě, tady jsem mrkvi.